Martine, zápas byl pro vás strašně dobře rozehraný a nakonec stejně prohra v prodloužení. Co k tomu vůbec jako říct? Tak já si myslím, že my jsme měli vždycky špatný druhý třetiny, na to jsme se dneska soustředili. Druhá třetina nám vyšla, šli jsme do třetí třetiny s náskokem 3-1 a prostě bohužel, no, jako je to hokej, jak bych to řekl. Takže jakoby měli jsme to udržet, ale bohužel jsme si to prohráli zase sami ten zápas. Setkali jste se vlastně momentálně s lídrem tabulky, ale zdálo se, že když vlastně jste hráli tu vaši hru, tak vám Litvínov nestačil, když jste hráli ten bruslevej hokej, který vlastně chcete hrát. Tak nestačil. Já si myslím, že jsme do toho jako vstoupili velice dobře. Všechno nám vycházelo, hráli jsme to, co jsme měli hrát, ale bohužel, jak říkám, no, prohráli jsme si ten zápas sami. Kdybychom se drželi toho, co máme, a odehráli bychom to trošku jako zkušenější tým, tak si myslím, že jsme to mohli tu třetí třetinu okopat. Můžou na vině být třeba i vyloučení v té třetí třetině, který tam bylo, vlastně Standy Balána, ještě někoho? Tak vyloučení, prostě to rozhodčí pískalo, tak se s tím musíme smířit a odehrát to i ve čtyřech, jako mohli být vyloučení oni, mohli jsme být vyloučení my, takže to je takový sporný, no, takže jak říkám, můžeme si za to v podstatě sami, protože byli jsme vyloučení, měli jsme si to uhrát. Z těch čtyř domácích zápasů máte na kontě jenom jednu tříbodovou výhru, teďka ještě jeden bod, to se asi úplně o spokojenosti mluvit nedá. Tak my jsme doufali, že to bude jakoby víc bodů, ale bohužel to nevyšlo a musím hrát o každý bod. Já doufám pořád, že se to jakoby rozjede k lepším výsledkům, že doma budeme za ty tři body vyhrávat a že teď to prostě nakopneme v neděli v Hradci a odvezeme s tama třeba nějaký bod a pak už to půjde doma. Dneska jste zase vlastně rychle ztratili to vedení hnedka v té první třetině, podobně jako třeba v zápase se Zlínem. Může to potom taky být třeba těžší pro ty hráče? Tak určitě to jako zamrzí, že prostě vedeme 1-0 a z ničeho nic vlastně za dvě nebo za tři střídání je to vlastně 1-1, ale takový je hokej, prostě jsme si udělali jsme chybu, soupeř nás za to potrestal, jsou zkušení, proto jsou v čele tabulky a všechno jim vychází, takže musíme se na to víc soustředit a musíme hrát dál jako tým, hlavně prostě udržovat náš systém a já si myslím, že to půjde. Jste vlastně mladý tým, tak může to být taky tím, že přece nemáte tak velký ty zkušenosti a proto může být těžší porážet ty zkušený týmy, který tam mají fakt hráče. Tak těžší, jako každý soupeř, jak jsme se přesvědčili, doteď je hratelný, jde jenom o to, jak se na to dokážeme soustředit, prostě těch 60 minut nesmíme vypustit, protože jakmile vypustíme, tak oni trestají každou chybu, co uděláme, co jsme se dneska vlastně přesvědčili. A já si myslím, že když nám vydrží zdraví a všichni budeme hrát tak, jak hrajeme doteď a přidáme k tomu trošku zkušenosti, tak si myslím, že to bude všechno jako dobrý. Fanouškům se zdá, že jako tým vůbec jako nedohráváte ty souboje. Je to tím, že spíš chcete hrát jako bruslivý hokej, než se tam motat okolo manťáku a chodit do těch míst, kde to potom bolí a může z toho být zranění? Tak oni se změnili teďkom ty pravidla, takže ono se to ani tolik dohrávat nemůže, jako se to dohrávalo dřív, ale my chceme hrát hlavně náš hokej, takže ten není založený na dohrávání, takže spíš bruslíme a prostě plníme pokyny. Osobně jste dal první extraligový gol, tak to aspoň muselo potěšit. Nechal jste si puk, schoval jste si ho? Neschoval, zapomněl jsem na to. Určitě to potěšilo, ale spíš převládá naštvanost, nebo spíš mě to mrzí, že prostě jsme prohráli zápas ze stavu 3-1. Kolik vás to vůbec bude stát? Ta extraligová branka se dost? To nevím, to se všechno dozvím. Gorča řekne potom. Mile rád. Ještě v neděli vás teda čeká po těch čtyřech domácích zápasech zápas v Hradci Králové. Ten je zase Hradec jako na druhém hnedka místě, tak jak se na to připravit, abyste si odvezli ty tři body, které teďka potřebujete? Tak připravíme se na to, vlastně na každého soupeře se připravujeme zvlášť, takže se na to určitě připravíme dobře. Dáme hlavy nahoru a doufám, že v Hradci urveme nějaký body. Super.